Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Berlín Svobodného rádia. A než pustím úvodní znělku našeho spravodajského pořadu Geopolitan, tak jen jednu malou technickou záležitost. Velice mne mrzí vysílání z minulého pátku, kdy nám vysílání neuvěřitelně padalo. Bohužel to bylo způsobeno určitými technickými okolnostmi zvnějšku. A takže jsme udělali veškerá protiopatření a mělo by to být v pořádku. Tak to jen pro vysvětlení, a nyní k našemu pravidelnému pořadu. Autoritářské zákazové šílenství zelených přijde občany draho. Habek chce v Německu od roku 2024 postupně zakázat vytápění plynem a topným olejem. Podíváme se do Itálie. Ta bude dále vetovat zákaz automobilů se spalovacími motory a nejen Itálie. Itálie chrání svůj automobilový průmysl. Německá vláda nikoliv, no a o té české, o té snad raději ani nemluvit. Dodávky tanků a Nord Stream 2. Biden ukazuje Šolcovi svou jeho impotenci. Bidenova vláda vodí Šolce jednoduše za nos. Švédsko nese historickou odpovědnost. Švédští demokraté chtějí, aby Evropská unie vetovala zákaz automobilů se spalovacími motory. Rozdílnosti mezi Budapeští a Stockholmem se zvyšují. Z Maďarska zaznívá, Švédsko o nás šíří falešné zprávy. Tesla otvírá své nabíjecí stanice. Energie ale přesto nestačí. Rozsáhlé problémy s nabíjením elektromobilů jsou v USA jedním z předních témat. <coughs> 10 miliard dolarů v příštích měsících. Bidenova administrativa pumpuje na Ukrajinu další miliardy dolarů. No, Donald Trump kritizuje Bidenovo válečné štvaní. Třetí světová válka nikdy nebyla blíž, říká Trump v nejnovějším rozhovoru. Součást plánu Velký reset, jak Světové ekonomické fórum Klauze Švába využívá bankovnictví jako zbraň. Proradný plán Washingtonu proti územní celistvosti Ruska. Putin se vyjádřil, že USA chtějí Rusko rozporcovat. Maďarský premiér Viktor Orbán prohlásil, válka na Ukrajině nebude mít vítěze. Balíček dotací masivně láká německé firmy do USA. Dodávka tanků na Ukrajinu. USA a Německo se přou o výklad. No a energetická krize v Německu roste poptávka po kachlových kamnech. Tak a jdeme hned na první zprávu. Autoritářské zákazové šílenství strany zelených přijde německé občany velmi draho. Habek chce v Německu od roku 2024 postupně zakázat i vytápění plynem a olejem. V Německu budou postupně vyřazena nejen auta se spalovacími motory, ale také topení na topný olej a plyn. Minister hospodářství Robert Habeck plánuje jejich postupné odstranění již v roce 2024 a jeho ministerstvo připravuje návrh zákona. Blahobyt občanů zřejmě není pro stranu Zelených velkou hodnotou. Stejně tak svoboda volby a síly tržního hospodářství nejsou pro ně vůbec žádným argumentem. Pro zelené je důležité pouze prosadit vlastní ideologii a vnutit jí veřejnosti. To se nyní opět projevuje v nejnovějších plánech na postupné ukončení vytápění topným olejem a plynem. Podle plánů ministra hospodářství Roberta Habeka pracují ministerstva hospodářství a energetiky společně s ministerstvem stavebnictví na návrhu zákona, který urychluje postupné ukončení vytápění topným olejem a plynem. Informoval o tom například mainstreamový německý deník Zeit. V platnosti by tak měl postupně vstoupit, nebo v platnost by tak měl postupně vstoupit již v roce 2024. No a i uh, veřejnoprávní eh, relace, eh, nebo re, relace veřejnoprávní televize Tagesschau, eh, taktéž o tomto plánu informuje, cituji, pro mnoho spotřebitelů by to znamenalo, že se budou muset v příštích letech poohlédnout po alternativě a možná i kompletně modernizovat svůj topný systém. Podle zprávy dalšího mainstreamového deníku Bild vypracovalo Habekovo ministerstvo postupný plán pro přibližně 30 milionů německých domácností, které v současné době stále topí topným olejem a plynem. Nejen mimo koalici se tento plán setkal s ostrou kritikou, dokonce i uvnitř vládní koalice se ozývají kritické hlasy. FDP chce tento hlas zastavit úplně. Nebo ne hlas, ale plán. Tak jdeme na další zprávu. Itálie. Tak ta bude dále vetovat zákaz automobilů se spalovacími motory. Itálie totiž chrání svůj automobilový průmysl, německá vláda nikoliv, no a o to je české, tak o té se snad ani zmiňovat nemusíme. Itálie chce hlasovat proti nařízení Evropské unie, které od roku 2035 zakazuje nová auta se spalovacími motory. Zatímco v Německu spolková vláda nechává německý automobilový průmysl a jeho dodavatelský průmysl upadat ve prospěch klimatické ideologie a předsedkyně německé evropské komise Ursula von der Leyenová chce jednostraně orientovat EU na elektromobily, v Itálii jsou stále vládní politici, kteří chtějí chránit svůj domácí průmysl. Italský víceprezident a minister zahraničí Antonio Tajani prohlásil, že chtějí zmírnit rozhodnutí Evropské unie o postupném vyřazení automobilů se spalovacími motory v roce 2035. Automobilový průmysl podle něj ještě není připraven a italský minister hospodářství Adolfo Urzo prohlásil, že cituji. Doba a cesty, které nám Evropa určuje, neodpovídají realitě v Evropě a zejména v Itálii, jak informoval například spravodajský server Mercury. Italský ministr energetiky Gilberto Piccetto Fratin proto v úterý večer podle agentury Reuters oznámil, že Itálie bude při hlasování v Evropské unii hlasovat proti zákazu spalovacích motorů v nových osobních automobilech od roku 2035. Svůj postoj proti navrhovanému nařízení Evropské unie by Itálie měla vyjádřit na setkání velvyslanců zemí EU v Bruselu, jak informuje německý mainstreamový deník Spiegel. Dodávky tanků a Nord Stream 2. Biden ukazuje Šolcovi jeho impotenci. Bidenová vláda totiž vodí Šolce přímo za nos. Téma číslo jedna, které nyní ovládá řekněme německé zpravodajské německé agentury. Bidenova administrativa ve Washingtonu nemá k německé vládě v Berlíně vůbec žádný respekt. Stále znovu ukazuje, jak dokáže vodit německého kancléře Olafa Scholze za nos, ať už jde o dodávky tanků nebo výbuchy plynovodů. Krátce před novou návštěvou je Olaf Scholz v otázce tanků opět. Tak říkajíc, demaskován. Dva příklady poukazují na skutečnost, že německá vláda nemá v Německu vůbec co říci, když Bidenova administrativa rozhodne ve Washingtonu. Jdeme na příklad číslo jedna dodávky tanků. Německo bylo několik měsíců pod tlakem USA a dalších zemí na to, aby konečně dodalo těžké bojové tanky Leopard 2 na Ukrajinu. Partnerské státy NATO také potřebovaly povolení Berlína k dodávkám vlastních bojových tanků Leopard na Ukrajinu. Kancléř Olaf Scholz si dal na čas. Proč? Protože čekal na souhlas z Washingtonu. Washington musel schválit načasování. Scholz znovu a znovu vysvětloval, že toto rozhodnutí bylo učiněno po konzultaci s USA. A teď? Nyní je Německo vystaveno po směchu, protože po zeleném světle z Washingtonu Německo okamžitě vystrčilo růžky nad perspektivou dodávek tanků na Ukrajinu. Ale ostatní země na to, které na Berlín zpočátku tak naléhaly, Nyní sami váhají. Opustili Německo. A USA? Washington nyní tvrdí, že dodává americké tanky M1 Abrams jen proto, že Němci chtěli závazek kvůli dodávkám tanků Leopard, jak eh, informuje například německý mainstreamový deník Die Welt. To opět odhaluje Scholzovu vládu. Olaf Scholz nevládne, když jeho vláda defiluje Někdy je líčen jako Brzdař, jindy jako Hochstapler. Přesně tak, jak to má Washington rád. No a příklad číslo dvě? Nord Stream 2. 7. únor 2022 byl památným dnem. Toho dne byla německá vláda a její kancléř Olaf Scholz demaskován a ponížen jako málo která německá vláda předtím. Olaf Scholz byl hostem ve Washingtonu. Přijal ho Joe Biden. Konala se tisková konference. Scholz i Biden stáli na pódiu vedle sebe. A pak se stalo následující. Joe Biden prohlásil, že pokud Rusko zaútočí na Ukrajinu, to jest překročí hranice s tanky a vojáky, USA ukončí projekt plynovodu Nord Stream. Zmatený novinář se zeptal – jak je to možné? Jak chtějí USA ukončit projekt Nord Stream? Projekt je přece v německých rukou. Biden rozhodně odpověděl, že USA mají prostředky, jak projekt Nord Stream ukončit. No a Scholz ten stál poníženě stranou a neřekl nic. Vůbec nic. Nakonec o několik měsíců později došlo k největšímu sabotážnímu útoku na evropskou infrastrukturu od druhé světové války. Přesto německá vláda neudělala absolutně nic konkrétního, aby případ vyřešila. Seymour Hersh pak počátkem roku 2023 zveřejnil svou zprávu, že za výbuchy stojí právě USA. Ani ten Tentokrát nepřichází žádná reakce ze strany spolkové vlády, žádné zvláštní zasedání spolkového sněmu, žádné pozvání velvyslance USA, žádná zvláštní komise, která by podezření blíže prošetřila. No a my se budeme ještě jednou v dnešním vysílání tomu příkladu číslo jedna, což jsou dodávky tanků, podrobněji věnovat. Tak. Pardon, pardon, chviličku, vydržte. Tak, teď mi to tady uteklo, už to mám. Švédsko nese historickou odpovědnost. Švédští demokraté chtějí, aby Evropská unie vetovala zákaz automobilů se spalovacími motory. Vedle Itálie se jedná o druhou zemi. Švédští demokraté chtějí. Aby Švédsko vetovalo plán Evropské unie na zákaz eh, benzínových automobilů. Parlament Evropské unie minulý týden rozhodl o zákazu prodeje benzinových a naftových automobilů v Evropské unii od roku 2035. Zástupci švédských stran v Evropské unii toto rozhodnutí podporují. Pozor, s výjimkou švédských demokratů. A ti nyní usilují o to, aby Švédsko zákaz spalovacích aut vetovalo. Cituji, Většina obyvatelstva se dnes s překvapením a hněvem ohlíží za předchozím odstavením jaderné energie. Stejně tak se budeme ohlížet na úterní rozhodnutí. Píší lídři uh, demokratů Martin Kinnunen Kynu, Kyn, a Johan Nissinen v diskuzním článku v deníku Aftonbladet. Aftonbladet. Dvojice upozorňuje, že se jedná o jednostrané rozhodnutí Evropské unie, protože ostatní země, jako jsou USA, Čína a Indie, totež neudělají. Politici SD proto vyzývají vládu, aby podnikla kroky k zabránění zákazu, pokud se záležitost dostane na jednání Evropské rady. Já jen upozorňuji, že. Eh, eh, tento návrh prošel teprve Evropským parlamentem. Ještě se musí sejít Evropská rada a ten zákaz v podstatě potvrdit. Když se chystal zákaz jaderné energetiky, některé státy Evropské unie jej na poslední chvíli zachránili hrozbou VETA. Nyní je v sázce další technologie a jen členské státy rady tomu mohou ještě zabránit. Švédsko jako předsednická země rady má historickou odpovědnost. Kdy? Když ne teď? Konec citátu. Švédští demokraté se tímto záměrně vydávají na konfrontační kurz s agitací proti spalovacím motorům, kterou vydává politický mainstream, již dlouho je prokázáno, že moderní spalovací motory jsou mnohem efektivnější a především trvanlivější než elektromotory. O získávání surovin samozřejmě nemluvě. Rozdíly mezi Budapeští a Stockholmem se zvyšují. Z Maďarska zaznívá. Švédsko o nás šíří falešné zprávy. Maďarsko vyšle do Švédska delegaci, než se rozhodne, zda ratifikuje žádost této skandinavské země o členství v NATO. Maďarský minister zahraničí Petr Ščiarto v příspěvku pro televizi SVT upozorňuje, že vztahy mezi Maďarskem a Švédskem nejsou nejlepší. V posledních letech se ve Švédsku ze strany vládních představitelů poměrně pravidelně šíří leži a smyšlené zprávy o Maďarsku, říká Sciarto v rozhovoru pro SVT. Švečtí vládní úředníci prý také uráželi maďarské poslance, čímž se bude maďarská delegace, která je nyní vyslána do Švédska, zabývat při společných jednáních. Abychom se zabývali oprávněnými obavami v této věci, rozhodli jsme se vyslat do obou parlamentů delegaci, která požádá předsedy příslušných parlamentů, aby sestavili delegaci, která by o této otázce jednala, říká Petr Sciarto. Kromě Turecka je Maďarsko jedinou zemí NATO, která dosud ner neratifikovala přihlášku Švédska a Finská do NATO. Proces se spozdil a premiér Viktor Orbán naznačil, že politické skupiny jsou v této otázce rozděleny a že je třeba ji podrobněji projednat. Maďarsko se nechtělo podílet na imigraci ze třetího světa a kulturním marxismu Evropské unie a západních zemí, což způsobilo problémy v Bruselu. Evropská komise mimo jiné hrozí zastavením pladeb ve výši více než 8 miliard eur, protože Maďarsko údajně nerespektuje zásady právního státu. Maďarsko již dříve ostře reagovalo na výroky švédských vládních představitelů, mimo jiné v roce 2019, kdy tehdejší ministrině sociálního zabezpečení Anika Strandhelová ze sociální demokracie přirovnala Maďarsko k nacistickému Německu. A nyní se podíváme do USA. Tesla tam otvírá své nabíjecí stanice. Energie ale přesto nestačí. Rozsáhlé problémy s nabíjením elektromobilů v USA Problémy s nabíjením trápí majitelé elektromobilů ve Spojených státech, kde se Bidenova administrativa snaží rozšířit síť nabíjecích stanic. Bílý dům tento měsíc oznámil sérii exekutivních opatření, jejich cílem je vytvořit národní nabíjecí síť pro elektromobily, jak píše Breitbart. Majitelé a kritici elektromobilu zároveň nadále poukazují na krátký dojezd, dlouhou dobu nabíjení a potíže s nalezením nabíjecích stanic. V tiskové zprávě Bílého domu z 15. února se uvádí, že Tesla Motors otevře část své americké sítě Supercharger a Destination Charger pro elektromobily, které nejsou značky Tesla, aby do konce roku 2024 bylo k dispozici nejméně 7,5 tisíce nabíjecích stanic pro všechny elektromobily, včetně nejméně 3,5 tisíce nových a stávajících 250 kW superchargerů podél dálnic. V tiskové zprávě se rovněž oznamuje, že investiční balíček prezidenta Bidena pro rok 2022 zahrnoval 7,5 miliardy dolarů na rozšíření infrastruktury pro nabíjení elektromobilů. Někteří spotřebitelé a pozorovatelé z oboru však vyjádřili nespokojenost se stavem dobíjecích stanic pro elektromobily. Steve Hams, automobilový kritik s populárním kanálem na YouTube, vyjádřil pro ABC News obavy z toho, jak bude jeho dcera schopna absolvovat cesty na vysokou školu a zpět ve svém elektrickém sportovně užitkovém vozidle Hyundai Kona. Cituji: právě plánujeme, jak se Medí dostane autem z Albany na Gettysburg College a kde bude moci auto nabíjet, řekl Hams pro ABC News. To mě trochu znervózňuje. Chceme rychlo nabíječky, u kterých to trvá 30 až 40 minut. Nemá smysl sedět u nabíjecí stanice úrovně dvě několik hodin. Neexistuje žádný dobrý software, který by majitelům elektromobilů pomohl plánovat jejich cesty. Tony Kvujroga z publikace Care and Driver pro ABC News uvedl, že potíže s hledáním nabíjecích stanic zhoršuje omezený dojezd některých modelů elektromobilů. Při delších jízdách se projevují nedostatky elektromobilů. Lidé se s nimi obávají jezdit na delší cesty. Proto starší elektromobily nemají najeto ani 40 tisíc kilometrů. A nyní se podíváme opět do USA a na Ukrajinu. 10 miliard dolarů v příštích měsících. Bidenova administrativa pumpuje na Ukrajinu další miliardy dolarů. Ministrině financí Bidenovy administrativy Janet Jelenová během své návštěvy Kieva slíbila Zelenskému poskytnout dalších 10 miliard amerických dolarů. A to v nadcházejících měsících. První eh, transakce ve výši 1,2 miliardy amerických dolarů bude k dispozici okamžitě, uvedla Jelenová. Od začátku takzvaných Majdanský, majdanských protestů v listopadu 2013 napumpovaly různé západní zájmové skupiny miliardy eur a dolarů do ukrajinských skupin, které s nimi sympatizují, mimo jiné do militantní nacionalistické organizace Pravý sektor. Jejich členové se obzvláště brutálně projevili v počátečních fázích ukrajinské války proti hnutí za nezávislost v Luhansku a Doněcku, která začala v červnu 2014, což potvrdil i generální tajemník NATO Jens Stoltenberg na své tiskové konferenci z 13. nebo 13. února. Skupina na ochranu lidských práv Amnesty International v květnu 2015 informovala o únosech a mučení, kterých se bojovníci pravého sektoru v oblasti konfliktu dopouštěli. Tyto a další polovojenské jednotky, jako je ultranacionalistický pluk Azov a jeho zahraniční žoldnéři ze západních zemí, byly a jsou masivně financovány vládou USA. Nastala fáze za prezidenta USA Trumpa, kdy tok peněz z Washingtonu vyschl. Ale od té doby, co se do první řady postavil Sleepy Joe, tedy Joe Biden, peníze proudí v hojné míře, pokud lze věřit různým zprávám v médiích, zejména přímo do zelenského peněženky. Konec podpory se neplánuje, právě naopak. Dalších 10 miliard amerických dolarů přislíbila Zelenskému během své návštěvy Bidenova ministrině financí Janet Jelenová. Všechny tyto peníze však zatím příliš nepomohly. Během uplynulých 12 měsíců se ukrajinská armáda musela téměř úplně stáhnout z Luhanské oblasti, kterou během vlastní ofenzivy v roce 2014 téměř celou obsadila. Musela vyklidit dvě třetiny Doněcké oblasti, jejíž více než polovina, polovinu obsadila, a ztratila také jižní části záporožské a chersonské oblasti. V současné době vede ruská armáda několik souběžných ofenziv proti ukrajinským pozicím. Byly hlášeny útoky na Kupjansk, Liman, Bachmut, Avdiviu, Av, Avdijivku a Vuhledar. Obklíčení ukrajinských formací v Bachmutu se navzdory Zelenského zadržovacím heslům a údajným zprávám o úspěchu blíží vys interaktivní mapa, kterou vám potom taktéž přineseme v tištěné podobě. Zejména Bidenovu administrativu a hodnotový západ obecně tohle ale netrápí. Nadále pumpují peníze a materiál, zejména válečné zboží, válečnou techniku a munici, do bezedné jámy, známé také jako Ukrajina. No a do Bidna se pustil opět i Donald Trump a ten si servítky rozhodně nebere. Donald Trump kritizuje Bidnovo válečné štvaní. Třetí světová válka nikdy nebyla blíž, říká Trump v nejnovějším rozhovoru. Třetí světová válka nikdy nebyla blíž, říká Donald Trump. Podle něj Bidnova administrativa svými kroky na podporu Ukrajiny, Tlačí svět k válce. Pokud uvidíte a pochopíte kroky, které Biden podniká v otázce Ukrajiny, uvidíte, že nás systematicky, ale možná nevědomky, tlačí do něčeho, co by se brzy mohlo stát třetí světovou válkou. Napsal Trump na sociální síti Truth. Slíbil také, že vyčistí. Bílý dům od všech válečných štváčů a posledních amerických globalistů v Deep State, Pentagonu a Ministerstvu zahraničí. V Americe se musíme zbavit představitelů skorumpovaného establishmentu, který zničili všechna důležitá zahraničně politická rozhodnutí, a to včetně prezidenta Bidena, který podle svých lidí nedělal dobrá rozhodnutí v souvislosti s jinými zeměmi a válkami, řekl Trump. No a jak Trump zdůraznil, během svého prezidentství odmítl katastrofální rady washingtonských generálů, byrokratů a takzvaných diplomatů, kteří vědí pouze to, jak dostat USA do konfliktu, ale ne jak z něj už ven. V této souvislosti Trump připomněl náměstkyni amerického ministra zahraničí Viktorii Nulandovou a mnoho dalších jí podobných, kteří jsou posedlí tlačením Ukrajiny do NATO. Tito lidé již dlouho usilují o konfrontaci. Nyní jsme na pokraji třetí světové války, uzavřel Donald Trump svůj projev. Součást, velkého, součást plánu Velký reset jak Světové ekonomické fórum Klause Schwaba využívá bankovnictví jako zbraň. V posledních dvou letech je stále zřetelnější vliv Světového ekonomického fóra na vlády a instituce suverénních států. Světové ekonomické fórum bylo založeno v roce 1971 německým ekonomem Klausem Schwabem a po celá desetiletí zůstávalo do značné míry pod drobnohledem. Tato organizace však v tichosti položila své železné pěsti na krk světovému obyvatelstvu tím, že dosadila své operátory do nejvyšších pater vlád a korporací jak uvádí Slay News. Tento vliv vzrostl do té míry, že se Šváb a jeho spojenci zřejmě přestali snažit skrývat své plány a dokonce se otevřeně chlubí i tím, že ovládají vůdce států. Když vypukla pandémie covidu, otevřelo to brány agendě Světového ekonomického fóra, protože veřejnost prosila své vůdce, aby ji vzali základní svobody. Očkovací průkazy, digitální identita, lockdowny, bezhotovostní společnost a další omezení jsou v souladu s agendou Světového ekonomického fóra Velký reset. Není náhodou, že světové banky a finanční instituce zmrazují účty těm, kteří nezdílejí stejnou politickou ideologii, podle níž chtějí žít. Zmrazování bankovních účtů vychází přímo z programu Velkého resetu Světového ekonomického fóra. Z programu Nebudete nic vlastnit a budete šťastní. A nyní se podíváme do Ruska. Proradný plán Washingtonu proti územní celistvosti Ruska. Alespoň takto to vidí uh, Vladimír Putin. Ten se totiž vyjádřil, že USA chtějí Rusko rozporcovat. Nasazení ruské armády v současném konfliktu bylo nutné, aby západní mocnosti nemohly využít Ukrajinu k invazi a rozdělení Ruska. Putin toto řekl ruské státní televizi Rosia 1. Rok poté, co se ruská armáda začala účastnit ozbrojených konfliktů v Donbasu, je stále jasnější, že žádná z přímo zúčastněných stran z konfliktu nevyjde jako vítěz. Krvavé ztráty v obou donbaských republikách byly mimořádně vysoké, zejména v prvních měsících po ukrajinské invazi na začátku léta 2014. Celé vesnice, města a obce byly vylidněny nebo proměněny v trosky postupujícími ukrajinskými silami. Od února loňského roku vytlačovala ruská armáda ukrajinské jednotky z oblastí, které obsadila počátkem léta 2014, no a to za použití velkého množství personálu. Nikdo nechce prozradit, jak vysoké jsou ve skutečnosti ztráty. Propagandisticky se o vysokých a, a, vysokých ztrátách protistrany informuje se zápalem, jako by tato čísla byla pevně daná. Je to ovšem nesmysl. Před rokem Rusko nemělo jinou možnost, než se v Donbasu angažovat, řekl prezident Putin v rozhovoru pro ruský televizní kanál Rosia 1. Bylo a je nutné zabránit západním mocnostem, aby využili Ukrajinu k invazi a rozparcelování Ruska Uvádí se ve zprávě zpravodajského časopisu Reuters s odkazem na rozhovor. Já chci jenom upozornit, aby tady někdo se nemýlil, a vzhledem k tomu, že teď jsou proti svobodnému rádiu vedeny obrovský, řekněme, nátlakové akce, tak toto jsou zprávy, které vydává nebo zveřejňuje západní agentura Reuters. A chci, aby ti, co toto vysílání poslouchají, tak aby si toto uvědomili. Putin v rozhovoru zopakoval, že Rusko se brání hrozbě, kterou pro něj údajně představuje budování nepřátelské Ukrajiny. Z masivního vyzbrojování Ukrajiny a vysokého počtu dodávek zbraní je zřejmé, že tato válka je nutná k záchraně Ruska před existenční hrozbou. Podle Vladimíra Putina mají USA plán na rozdělení Ruska na několik částí a na využití přírodních zdrojů a surovin země. Pokud bude tento plán realizován, povede to podle Putina k etnickým čistkám proti Rusům v samotném Rusku. Poukázal na to, že válka se stala nebezpečnou a že nelze ignorovat jaderné zbraně zemí NATO, které nás, tedy Rusko, chtějí strategicky porazit, aby naše národy trpěly. A nyní se přesuneme opět na chviličku do Maďarska. Maďarský premiér Viktor Orbán totiž prohlásil, že válka na Ukrajině nebude mít vítěze. Podle maďarského premiéra Viktora Orbána je na Ukrajině nutná e, e, nutn, no, jsou nutné e, mírová ujednání, urovnání, protože žádná z válčících stran nemůže válku vyhrát. Rusko nemůže vyhrát, protože celý západní svět podporuje Ukrajinu. Ale Rusko je jaderná mocnost a jaderná mocnost nemůže být zahnána do kouta, protože by mohla vypuknout jaderná válka. Toto řekl Orbán pro serv, server Novinit. Podle maďarského premiéra byla Evropa v uplynulém roce oslabena, protože Bidenova administrativa hájí své zájmy v Bruselu na úkor evropských zájmů. Sankce proti Rusku oslabily evropskou ekonomiku, ale nijak výrazně se nedotkly USA, které mají velké zásoby levného plynu, upozorňuje dále Orbán. Maďarsko se na válku dívá z hlediska svých národních bezpečnostních zájmů a proto zaujalo mírovou línii a vyzývá k okamžitému příměří. Nebudeme dodávat zbraně, nepřipojíme se k válečné koalici, prohlásil Orbán. Orbán je jedním z mála západních politiků, kteří se nepřipojují k agitaci a válečným tyrádám ostatních hlav států, členů EU nebo NATO. Pro Orbána je mírové řešení na Ukrajině prvořadé. Za tento postoj je opakovaně napadán, a dokonce urážen ostatními šavlovačkami v obou multistátních institucích. Lidé, kteří se vyslovují pro mír, porozumění a usmíření, se hodnotovému západu zjevně jeví jako přinejmenším, velmi podezřelí. A nyní se. Podíváme na, řekněme, hospodářskou situaci v USA, protože ta je důležitá samozřejmě i pro, i pro Českou republiku. V souvislosti samozřejmě s Německem, na kterém je i naše ekonomika závislá. Balíček dotací masivně láká německé firmy do Spojených států amerických. Podle DIHK zvažuje neobvykle velký počet německých podniků přesun výroby do zahraničí, zejména do Severní Ameriky. Láká je americký dotační balíček. A jen upozorňuji, že. Eh, Německá vláda schválila obrovský balík pomoci, energetické pomoci v hodnotě 200 uh, kolik, já nevím, 200 milionů uh, eur nebo 200 miliard. Teď si to přesně nevím, teď, ale byl to obrovský balík. I přesto ty firmy chtějí do, do jiných zemí. Americký dotační balíček na podporu technologií šetrných ke klimatu již má na německé podniky přitažlivý účinek. V průzkumu Německé průmyslové a obchodní komory DIHK mezi 2400 společnostmi ze všech odvětví již každá desátá plánuje přesun výroby, jak oznámilo ve středu toto združení. To je neobvykle vysoké číslo, uvedl v Berlíně Volker Treyer, vedoucí oddělení zahraničního obchodu DIHK. Obzvláště oblíbené jsou v současné době pro podnikání USA a Kanada. Pro přesun výroby by se však muselo sejít mnoho faktorů. Vedle nízkých daní, menší regulace a výrazně nižších cen energií je relevantním prvkem tzv. Zákon o snížení inflace, IRA, balíček dotací v celkové hodnotě 370 miliard dolarů. My už jsme taky na to měli zprávy, kdy vstoupil v platnost. Podle průzkumu DIHK si výrobci vozidel a jejich dodavatelé dovedou představit přesun výroby do zahraničí častěji než je průměr, tedy celých 23 V této oblasti nabízí IRA četné daňové úlevy, například pro e-automobily, zejména pokud jsou vyráběny v Severní Americe. O přemístění výroby uvažuje také nadprůměrný počet strojírenských firem a společností z chemického a plastikářského odvětví. Podle Trejera nabízejí americké dotace firmám ještě lepší obchodní vyhlídky. Podle jiného průzkumu DIHK 17 německých firem v USA Uvažuje o větších investicích ve Spojených státech výslovně kvůli IRA, tedy tomu dotačním balíčku. S větší pravděpodobností postavíme další závody v Americe. Prohlásil nedávno například dodavatel automobilového a průmyslu, a, a, a průmyslu Schaeffler se sídlem v Herzogenaurachu. Šéf Audi. Markus Duzman označil výstavbu továrny na elektromobily v USA díky IRA za velmi atraktivní. Švédský výrobce bateriových článků Nordvolt chce v USA přednostně rozšířit své podnikání. Americká společnost Tesla. Která je rovněž aktivní v Braniborsku, Německém samozřejmě, zaměřuje kvůli IRA svou výrobu bateriových článků na USA. No a USA samozřejmě tlačí na pilu. Stefan Schönberger, odborník na klima a energetiku z poradenské společnosti BCG, řekl agentuře Reuters, že ceny elektřiny a plynu v Evropě budou pravděpodobně nejméně dvakrát vyšší než v USA, a to i v dlouhodobém horizontu. Nové investice by se proto mohly stále častěji uskutečňovat na druhé straně Atlantiku. U zelených zdrojů energie, jako je zelená elektřina nebo vodík, však USA a Čína, hlavní konkurenti Evropy, nemají žádnou strukturální nákladovou výhodu. Proto restrukturalizace domácího hospodářství nemá alternativu a otvírá mnoho příležitostí. USA však nyní mnohem více zrychlují a vkládají absurdní částky do daňových úlev. USA k tomu přistupují velmi vstřícně vůči investorům. Německá vláda si tento problém uvědomuje. Snaží se v konkrétním uh, výkladu legislativního balíčku postavit na roveň svým americkým sousedům Mexiku a Kanadě. Zatím však neúspěšně. Mají být učiněny alespoň určité výjimky, aby podniky z Evropské unie nebyly znevýhodněny. Pokud nevyrábějí v Severní Americe. Zástupce vlády agentuře Reuters řekl, že pro rovné podmínky je zapotřebí atraktivní cena průmyslové elektřiny. To by však bylo velmi nákladné a podle práva Evropské unie v oblasti hospodářské soutěže stěží proveditelné. Tento pátek se očekává návštěva německého kancléře Olafa Scholze eh, nebo Pardon, ne tento pátek, ale uh, on už tam byl v Bílém domě, kde se pravděpodobně uh, uh, taktéž jednalo o IRA a dalších výjimkách pro EU. Minister hospodářství, německý Robert Habeck ze strany zelených, chce v první polovině roku předložit koncepci cen průmyslové elektřiny. Plánuje také větší a cílenější dotační balíčky pro solární a větrné elektrárny a pro elektrické kabely a sítě. Kromě toho by mohly existovat provozní dotace a superodpisy, které by podpořily zelené technologie. Evropská komise nedávno v Bruselu představila svá protiopatření proti americkým dotacím. Chce na omezenou dobu uvolnit pravidla pro státní podporu, jinak využívat nevyužité prostředky z fondu Corona. Rychleji schvalovat ekologické projekty a prosazovat obchodní dohody k zajištění nedostatkových surovin. Zaměřuje se na výrobce větrných turbín, solárních článků, baterií, elektromobilů a vodíku. Rozhodnutí v této věci se očekává do konce března. No a v průzkumu DIHK uvedlo 74 německých firm se zahraniční působností, že v důsledku rostoucího protekcionismu nabývá opět na významu i eurozóna. Severní Ameriku zmiňuje 43 respondentů. V Ázii se objevuje více pokusů o snížení silné závislosti na Číně. V tomto ohledu nabývají na významu další azijské země. Jižní a Střední Amerika nabývají na významu díky svým ložiskům surovin. V USA hodnotí německé podniky svou současnou obchodní situaci jako lepší než v loni. Optimismus roste i s ohledem na výhled na letošní rok. Tento vývoj ukazuje, že Spojené státy nabývají na významu pro investice německých podniků a zůstávají důležitým odbytovým trhem, uvádí dále studie DIHK. Čísla pro Čínu jsou výrazně horší. Přestože byla v zemi na konci roku 2022 zrušena politika nulového koverzování, tříletá rozsáhlá exekuce zanechala své stopy. Tak a nyní se na závěr vrátíme k tématu dodávek tanků, američany a Němci na Ukrajinu. Protože je to skutečně velmi horké mediální téma v Německu. Konec konců je to i obrovská ostuda a je to, dalo by se říct, i velký cirkus. Dodávka tanků na Ukrajinu. USA a Německo se přou o výklad. Podmiňoval kancléř Olaf Scholz dodávku tanků Leopard na Ukrajinu tím, že USA dodají také své tanky? Z Washingtonu a Berlína přicházejí protichůdná prohlášení. Zástupce mluvčího vlády Wolfgang Büchner v pondělí zopakoval dřívější prohlášení německé vlády, podle kterého kancléř Olaf Scholz nikdy nepodmiňoval dodávky německých tanků Leopard poskytnutím tanků Abrams ze strany USA. Bidenův bezpečnostní poradce Jake Sullivan naopak den předtím v televizním rozhovoru uvedl, že Němci právě e, tuto vazbu učinili. Záviselo dodání tanků, na USA? Scholz a americký prezident Joe Biden se v lednu po měsících jednání dohodli, že Ukrajinu je třeba podpořit bojovými tanky. Německo se původně zavázalo dodat 14 tanků Leopard 2. Od té doby se počet zvýšil na 18 a USA e, dodá 31 tanků. M1 Abrams. Několik dalších evropských zemí mezi tím rovněž oznámilo, že poskytnou tanky Leopard 2 pro ukrajinský obraný boj proti ruským útočníkům. Zprávy médií, že Scholz podmiňoval dodávku Leopardu závazkem Abramsů, tehdy vyvrátil mluvčí německé vlády Hebstreit, který řekl, cituji, v žádném případě nedošlo k nějakému požadavku, že se musí uskutečnit jedno, aby se mohlo uskutečnit druhé. Bischner se v pondělí vyjádřil, že nepotřebuje opravovat tuto výpověď. Americký bezpečnostní poradce dostal Šolce ale do úzkých. Bidenův bezpečnostní poradce Jake Sullivan v nedělním televizním rozhovoru popsal rozhodovací proces jinak. Němci Bidenovi sdělili, že nejsou připraveni poslat na Ukrajinu bojové tanky Leopard, pokud prezident nebude souhlasit s dodávkou tanků Abrams. Biden se původně rozhodl proti dodávce tanků Abrams z vojenských důvodů v zájmu jednoty aliance a ujištění, že Ukrajina dostane to, co chce, souhlasil. Bishner uvedl, že v Habeštrajtově a Sullivanově prohlášení nevidí žádný rozpor. Cituji, Nechci zde komentovat výklad nebo prohlášení pana Sullivena, ale myslím, že v těchto týdnech bylo vidět, že, němec, že německý kancléř a americký prezident vždy velmi, velmi úzce koordinovali, intenzivně hovořili o mnoha otázkách a nakonec pak dospěli k dobrým výsledkům. Nevidíme zde nyní žádný rozpor s tím, co jsme předložili. Takže, jak vidíte nebo slyšíte, vážení posluchači, toto je skutečně velice žhavé téma, ta, řekněme, roztržka mezi Šolcem a Bidenem, tak o ní psal i největší mainstreamový německý deník D. D. Welt a ten přímo jen pro upřesnění uvedu, napsal, že Německo uh, německo uh, tlačí Američany nebo donutilo Američany, aby Američané dodali Abramse Ukrajině. Tak. Tak a poslední zprávu dnešního vysílání je to taková, řekněme, zajímavá zpráva. Uh, ta se týká Německa a uh, týká se energetické krize. V Německu totiž roste poptávka po kachlových kamnech. Po kachlových kamnech je opět v Německu velká poptávka. V důsledku energetické krize zažívá toto odvětví skutečný boom. Nová kamna budou opět k dispozici až v roce 2024. Je škoda, že Česká republika přišla o svůj keramický průmysl. V Německu jsou k dostání ve světle modré barvě nebo například s motivem krávy, někdy obyčejná nebo bohatě modelovaná. Axel Eisenach ve své kachlářské manufaktůře v Baden-Badenu... vyrábí prakticky cokoliv, po čem zákazník zatouží. Poslední rok a půl je to opravdový boom, říká. A boom začal ještě před krizí. Obavy o bezpečné dodávky energie v důsledku války na Ukrajině... také podporují rozvoj, říkají lidé z oboru. Dokonce i během pandemie se prodej výrazně zvýšil... Říká Christoph René Holler, generální ředitel Asociace keramického průmyslu. Tento čas byl využit k investicím do domácnosti. Dodává, že rok 2022 byl pozitivním obchodním rokem také pro výrobce kachlových kamen. Združení, jehož členy je pět výrobců kamnových kachlů, vázaných kolektivními smlouvami, čísla neuvádí. Kromě nich není mnoho dalších výrobců. O kachlová kamna je opět enormní zájem. Robert Mühlenheisen z Gesamtverband Offenbau hovoří o exponenciálním nárůstu poptávky až o 40 až 60 Prozíravější zákazníci objednávali již s, uh, uh, s ruskou invazí na Ukrajinu Ostatní přišli až poté, co výrazně stouply ceny plynu. Občas tam vzniká panika, protože teď vidí, že je něco v sázce, říká generální ředitel. Všichni se chtějí stát co nejvíce nezávislými, pokud jde o vytápění. Jenže zájem je tak veliký, že například volně stojící kamna budou k dispozici až v létě v roce 2024. Říká Milen Eisen. Je po nich tak obrovská poptávka. Výrobce kachlu Eisenak to popisuje podobně. Když se něco objeví, okamžitě se to vytrhne z rukou. A co se týče kachlu, ty jsou na tom podobně. Knihy objednávek jsou absolutně plné. Co chybí? Je personál. V továrně nás pracuje sedm. No a knihy objednávek jsou skutečně plné. Chybí právě personál. Jak už název napovídá, vše se vyrábí ručně. Hlínu a glazury si vyrábějí sami. Kreslířka maluje dlaždice na přání. S přírodním nátěrem může standardní dlaždice stát kolem 350 eur. Hladká dlaždice asi 50. Ceny v poslední době stouply, říká Eisenach. K tomu musíme připočítat náklady na plyn. Kdo chce větší dlaždice, dokonce i pozlacené, zaplatí rychle několik tisíc eur za kus. Kachly si můžete natlačit jak chcete, říká majitel, který stavěl i kamna ve Versailles. Kreativitě se meze nekladou, potvrzuje Milan eisen ze Združení stavitelů uh, Kamen. Přímočarý styl Bauhausu je podle něj moderní. To je dnes opravdu šik. Často však může být i docela tradiční. Nevěřili byste tomu, ale tmavě zelený kachlík je v současné době opět trend. Toho si všiml i Ajzenach. Do jeho továrny přichází stále více mladých lidí. Zejména na venkově mohou ještě stavět a pak tějí kachlová kamna, jaká znají z domu svých rodičů nebo prarodičů. Jde také o pocit útulnosti a to i v případě, že se stanou modernějšími, například kachle ve vertikálním formátu. Něco tradičního by tam mělo být většinou, v případě pochybností borové šišky na okraji u horního okraje. No a kachle a kachlová kamna mají dlouhou tradici. V posledních letech našli archeologové při vykopávkách na zámku eh, Kver Furt v Sasku Anhaltsku stovky fragmentů kachlových kamen ze 16. století. V Rakousku lze zase každoročně v polovině října oslavit Den kachlových kamen. Tak, vážení a milí posluchači, ti z vás, kteří by hledali podnikatelský záměr, a samozřejmě by se nebáli, tak v Německu je obrovská poptávka právě po kachlových kamnech. Myslím, že by to mohla být dobrá příležitost pro nějaké šikovné české firmy samozřejmě. Proč ne? Když mají nedostatek, tak by mohly nějaké české firmy tuto díru poptávkovou vyplnit. Jak jste slyšeli, Němci jsou ochotni i za jednu kachli dát 350 euro. Tak to je ode mě z dnešních zpráv vše. Já vám děkuji za pozornost, budu se s vámi v pátek těšit na slyšenou, protože v pátek se podrobně podíváme na neziskové organizace našeho pana premiéra. Fialy. Takže to bude zajímavé vysílání a jak říkám, budu se s vámi těšit v pátek naslyšenou. Pěkný a příjemný večer a za pár vteřin přepojuji do dalšího studia.